No zdar lidi, vítejte u našeho prvního let's playe, u parkour mapy, tutoriál, jak udělat spíš ten parkour map, takhle jsem to myslel. No, možná mě znáte jako Joujena, ano, jsem to já. Jsem tady s naším hodně dobrým kámošem, který mi tím pomáhá a takové věci. Takže tady vás taky pozdraví, jmenuje se Vodrake, zatleskejte mu. No zdar lidi. Takže tutoriál, jak to udělat. Proč jsem si vzal Assassin? Protože Assassin je parkourista a je to válečník. Takže jestli bude večer, tak budou tady zombíci, takže se zabojujem. A plus ještě tady je parkourista, takže budeme dělat na parkour map. A až to celý postavíme, tak okay, takže jdem na to. Takže budete potřebovat něco, čím ty holky zabavíte, něco hezkýho. Já si beru železný blok. Třeba nějakou vlnu by se taky hodila, protože jsou tu dvě různé barvy. Jasný, musíte si vzít dveře. A tlačítko. A pro jistotu sklo jako balanc. A lávu kyblík. To zatím je docela dost, takže a když nic budeme potřebovat, stejně je to tak, 1, 2, 3, budou zatím stačit, takže takhle, takovou cestu, tak aby lidi nemohli skákat, tak to udělám ještě o 2 výš. No, i když jsme první, takže nikdo nebyl tak dokonalej takže prosím, jako odbírejte. Já bych byl za to velmi vděčný i Vodrake. Možná dejte i, určitě dejte Mr. Flyovi a můj kámoš taky bude mít účet na YouTube, takže jim dejte taky, prosím. Pak vám ho řeknu v popise. No, možná to nebude, možná tam bude něco jiného, když je to náš první. Nikdo nedělal hned hlavní věci od začátku, každý dělal jenom ty, jak to chtěl, takže konec keců takových, zapomněli jsme na žebřík, je to inteligentní a potřebujete určitě checkpointy, který to budete taky potřebovat a truhlu. A když tak si to připomeneme. Takže na začátku, když se někdo portne, bude mít tady připravenou cedulku. Já si pro jistotu vezmu takové ty hlavní věci, ty dlaždičky, tady dveře vlastně nebudeme potřebovat, ani tu lávu moc. A sklo, no, ty čátky budeme potřebovat. No, takže tady dáme vítej na parkour map. Vítej na parkour map. Lidi, řeknu vám něco smutného, nebo radši ne? Nebo, no? No, mému kámošovi, ne, moc kámošovi, já ho moc rád nemám, ale je mu hodně málo, 5 let a umřela mu maminka. Takže si vy představte, že vám umřela maminka v tolika letech. No. Teď si nemám nedělat. A díky tomu jsme se včera pohádali. Kvůli tomu jsme se včera s Vodrakem pohádali. Snad se ti to ještě to bude líbit, neboj. Promiň, no. Nikdy není dokonalý. Máš toho pořadu. Moc koukáš na filmy. No a teď zkuste ohnout, co budu dělat. Ano, barák. Do trio vejdete a budete tam mít přikážky na začátku, že budete skákat klenc. Já už se rovnou tady udělám díru. Tady 2 díry. Moc koukám na filmy. Jo, teď si vzpomínám
podíváme na včerejšek, co se včera stalo. Z toho budete umírat, on se mě zeptal tak na hloupou otázku. Já jsem se opřel a začal jsem jako nervovat, prej. Zakašlal jsem a hlavu dopředu malinko, prej. A jak jsem vyskočil, ty vole, Michal se tam začal smát. Prej, čemu se směješ? On prej, ty vole, měl jsi vidět, ty prej. Ty vole, my jsme se tam půl hodiny spolu úplně smáli, fakt nedalo se přestat. Dneska budou, no není to náš spíš první let's play, to je náš druhý let's play, protože ty naše první budou taky tam. Jo, vlastně ty máš konečně ten můj, takže to já už můžu začít. Oba dva. Díl. Já už můžu začít druhý díl. Já taky, je to taky už uložený. No, oba dva. No tak to bude vypadat. A teď si ruky a dám někam jinam. Takže jdem psát znova. Ale až pak. Ne, teď hned. Takže počkej. Objeví se hned tady. Takže tady se bude objevovat. Tady bude respawn set, se to dělá? Respawn set. Jo. Nevíš, no tak sorry. Takže počkej, počkej. Dej. Musíme koukat na tebe, ty špíno jedna! Pane bože. Hustý. What the fuck? Hustý. Oh my god, ty natáčky z let's play snad, ne? Jo, počkej, takhle lidi. No to stop, ne, to stop. Tak jsme zpátky, ale tam není to takový hezký programek a ty vole, je to fakt super. Takže napíšeme, jak jsme vítej na mezera. Ne, asi tady to? Ne. Já si to vzpomínám hnedka. Jasný? Tak si mohl. Jak jste si mohli ještě tak hraje Poua zrovna, tak Ty jsi to neslyšel. Ani neucítil. ty prase! Správně vám řeknu, že jsme malí děcka, ale moje máma zrovna je pryč, takže máme výhody. Máme taky své koníky. Pane bože, co jsi tady vykakal? Pochybuji, že ty koníci ještě teď žiju, to je jedno. Oh. Ještě si žít nebudu. A ne, jako škoda prdu, jinak se udusím. Ty koníci se spíš udusí. Tak to říkat nebudu, to se s nimi stane. No ty vole, Michal. Takový jednorožci, ne, takový ty, ne? Ty tvrdí jednorožci. Ne, ty poníci, ne, jak mají ten roh, ne, nebo jak se tomu říká. No. Takový. Tak tam začal úplně brutálně košat. Jo, jak se já prdnu, a oni. Začal se tam dusit. A takový sliny z nich vypadnou a už tam budou rostou, budou hnusný. Budou hnědý z toho až. No, mluvila jsem, že jsme si chvilku povídali. Vidíte, tak to vypadá. Tady je cedulka tudy, takže půjdou tudyma. Že skočím na tu desku, tak třeba pak udělám desku až tady. Třeba pak desku tam. Desku tam. Desku tam. Nejlepší. To vylítni. Ne, Ty nejsi tady na parkour, jo? Tady stojíš parkour. já To vím. vylítni. Koukej, ale já to musím vyzkoušet, jestli to bude pasovat. Jestli jsem třeba neudělal kostku o blok třeba dál, že to třeba pak nemůžu skočit. Ty jsi to skočil. Ty vole, já si nějak kloužu. To je moc tlustký, víš, tam musí dát třeba to pěkně klouže. No a tady to skočí, to je jednoduchý. Jupí, jo, to jsem normálně přešel, takže... Tak tady dej to, ty víš co. Musí být parkour mapa přesně vybavená samými takovými překážkami. Koukejte, třeba tady udělám tlačítko, takže chybělo mi ještě něco, takže tlačítko, třeba takový tlačítko. Úplně na pohodu by stačilo. Takže jedno tlačítko sem,
On ji otevře lehce.